Že nahrávání mám zapnuté na první vysílání vám teď tady pustím video, které ukazuje Unicar v Minsku, hlavní město Běloruska. Je to krátký shot a všimněte si, jak ta doprava je nádherně zaimplementovaná, zaintegrovaná do dosavadní infrastruktury. Tak to bylo video vizualizace naší dopravy v Minsku, hlavním městě. A teď vám pustím ekologický příspěvek naší společnosti Skyway Capital, kde je, dá se říct, že ty obrázky, které tam jsou, nejsou úplně tak pozitivní. A v polovině tohoto příspěvku tak tam naskočí naše doprava. Takže přeju vám příjemný, krátký, 3 minutový záběr. Tak,
Od poloviny tohoto videa a vlastně první slova, které tam byly, tak je to jedno z řešení našeho transportu v podstatě teď, které jedno jediné funguje nebo existuje v tom reálu, v těch faktech, které se teď uvádí vlastně na ten reálný svět, na ten reálný trh, na veřejnost. Jednou z možností ho tuto dopravu vlastně mít a používat po celé planetě. Tak, já bych tady už si tedy vzal slovo na prezentaci, takže vás tímto tady vítám. Nejdříve bych se tedy zmínil i o tom, jenom teď slovně, že máme v prosinci 7. až 8. 12. máme naší českou konferenci v Brně v hotelu Avanti. Takže další pozvánky, samozřejmě teď se to tvoří. Měli jsme společné setkání s vedením tady pro Českou republiku, Milan Trčka s Janou Trčkovou a ještě další, Mirek Kuchválek, Katka Machová, Iveta Opltová, Dášenka Chlebíková a ještě další, Míra Vaněk. Takže jsme, dá se říct, že teď dáváme, že jsme upekli už tu pozvánku a je ten program na tento prosincový datum na Českou konferenci. Takže to je zmínka. Mezitím ještě mám tedy připraveno informace o tom, protože je hodně informací, nebo řeknu, je hodně otázek ohledně Organizace spojených národů a přijetí do programu udržitelných zdrojů. Já jsem si dal ten závazek v tom, že se prohrabu v těch webových stránkách a najdu a měl jsem úspěch, našel jsem, takže to se vám tam o tom zmíním. Stránky o životním prostředí, které jsou navázané vlastně na Organizaci spojených národů, stránky udržitelných zdrojů, které jsou navázané na OSN, a pak stránky SV, které vlastně říkají, že jsme v programu OSN na udržitelné zdroje. Pak druhá fáze by byla ode mě ukázání financí investičních možností. Takže máme tu šanci, která je jednou za 100 let a můžeme se svést tímto projektem už teď, nyní a vlastně kdy už to začalo od roku 2014, kde se spousty, hodně lidí vlastně s tímto projektem už provází. Zároveň mě dovolte, abych se tedy představil. Mé jméno je Ruda Weigl a jsem expertem společnosti Skyway Capital. U společnosti Skyway Capital jsem od května 2016. Tady vidíte můj certifikát, který jsem obdržel v tomto partnerském statusu 10.8.2017. Jinak moje kariéra byla téměř polovinu života ve Škoda Mladá Boleslav, což vidíte tady to logo. A můj termín byl od roku 1993 do roku 2016. A samozřejmě i ta kariéra i ve Škoda má i takový stejný postup jako kariéra ve Skyway. A já jsem to tak nějak trochu porovnal s tím. To znamená, začal jsem ve Skyway jako partner. V roce 1993 jsem začal jako dělník. Pak jsem vystoupal na pozici konzultant. Tady jsem vystoupal na pozici automechanik sportovních vozů do roku 1995. Pak už se mi to začalo více líbit, tento projekt, a vlastně stal jsem se lídrem několika lidí. No a tady už se stávám specialistou garancí do roku 1998. No a jelikož mi to nestačilo,
Takže stoupám na pozici mistr a tady už se ty lidi pode mnou poměrně hemžili. No a tady vlastně já mám status koordinátor logistiky do roku 2009. No a jelikož opět mi to úplně nestačilo, takže jsem vystoupal až doteď právě do právoplatného statusu expert, kdy já jsem vlastně tento status dostal 2017. No ale odcházím z pozice vedoucího zahraničních projektů z vývoje Škoda Mladá Boleslav v červenci 2016. A myslím si, že ještě tady další kariéra ve Skyway mě čeká. Tak, abych přiblížil, co vám vlastně chci představit. Projekt Skyway. V jednoduchým vysvětlení. Skyway se pohybuje na druhé úrovni nad zemí. Řeší veškeré zácpy. Neznečišťuje ovzduší. Transport je na elektrickou energii bez vlivu na atmosféru. Je bez hranic na realizaci. Skyway může být postaven v jakémkoliv terénu a v jakémkoliv klimatu. Tak a velmi, ale velmi výstižně je to pojmenováno a vysvětleno v takzvaném white paperu, v předkladu Bílá kniha, a je to velmi významný dokument pro budoucí banky, fondy, podnikatele, velké investory. A tady je popsáno, že Skyway vytváří nový systém dopravní infrastruktury, podporující ekologicky šetrnou dopravní infrastrukturu. Naše technologie kombinuje inovativní vývoj v oblasti dopravy, stavebnictví, zemědělství a biotechnologie. Prosím vás pěkně, stavebnictví. Takže já se otočím. A stavebnictví, to znamená, tato budova je také v projektu Skyway, to znamená výškové budovy. Na tomto roll-upu není zřejmé a není vidět, že také je to spojené s tím zemědělstvím, protože v každém tom patře je zeleň, je tam ta fauna a flora. Co se týče biotechnologie, tak samozřejmě ta biotechnologie je o tom, že ty rostlinky z něčeho musí také žít. No a to je samozřejmě i součástí těchto výškových budov a zároveň i ekodomů. Tak, železniční vozy naše, to, co tady právě tady vidíte, to, co vám tady kroužím, železniční vozy Skyway se pohybují nad zemí na speciálně vysuté kolejnicové dráze, to je tady, to, co tady vidíte, která optimalizuje aerodynamiku, to znamená, vidíte to vajíčko, jaký je jeho design, zvyšuje rychlost, no s tím vás seznámím později, s tou rychlostí, zaručuje bezprecedentní bezpečnost a zajišťuje racionální využití půdy a zdrojů a minimalizuje poškození životního prostředí. Navíc jsou náklady na výstavbu a provoz mnohem nižší než náklady na stávající dopravní systémy. Takže to je úplně celý výklad, co je Skyway, co je tím principem a řešením naší technologie Skyway. Jinak tyto růžičky nebo květinky, které tady vidíte, tak to jsou ocelové pruty, které jsou napnuty jako na kytaře, to znamená opravdu jako na kytaře, napnutá struna. A jakmile se napnou v tomto ocelovém nosníku, tak se zalejí speciálním betónem, které tvoří antikorozi a zároveň tlumí hluk. Tak, jdeme dál. A kdo za tím vším stojí? Kdo je duší této technologie?
A 40 let se touto technologií zaobírá a vlastně ji vyvíjí a přivádí teď na to světlo světla, je Anatolij Eduardovič Junický. Vizionář, ruský vědec, vynálezce a generální konstruktér společnosti Skyway, v odborném překladu Junický String Technologies Corporation. Řídící pracovník dvou projektů OSN už máme třetí a o tom právě já budu mluvit. 150 vynálezů a patentů. Na tomto základě já jsem se v podstatě rozhodl stát za tímto člověkem. 20 monografií, 200 vědeckých prací, vynálezy, patenty, ocenění a různé věci, které vlastně pan Junický má a dostal během těch 40 let. Je jich zde málo? Patenty a ceny? Vynálezy? Za tímto člověkem se opravdu vyplatí a vyplatilo se stát. A ještě se vyplatí, tomu věřte, protože to, co tady přijde za ty informace, věřím, že budou dostačující. No a to už je, řeknu, ta vizualizace v tuto chvíli, jenom na těchto obrázcích, vizualizace té nákladní, meziměstské, městské, rekreační a osobní dopravy. Řekněme si, že tato doprava řeší tak čtyři v jednom. Sami vidíte, že jsou závěsné a návěsné tyto systémy. No a co si budeme povídat, tak řeší komplexní, multifunkční dopravu nové generace. Co tím velmi, ale řeknu velmi stroze vysvětleno, co je pohonem našich systémů, dopravních systémů, tak je takzvané motorové kolo. Ukážu ještě v detailu. Pohonem, nebo respektive nabíjecí energií, tady vidíte, to je skutečnost, to je realita. Větrné turbíny a solární panely. To je už v ekotechnoparku, který vlastně i se vybudoval prostřednictvím crowdfundingu nebo sdílené ekonomiky nebo lidového investování. Jak kdo si to vysvětlí? Tady na obrázku vidíte tři traťové systémy a tady to plus tři traťové systémy, ty vám ukážu posléze, to už jsou tři traťové systémy navíc, které právě jsou tady zrealizovány v tom ekotechnoparku, který je vlastně demonstračním parkem, prodejním parkem a tak dále. No, doména revoluční dopravy je bezpečná, vysokou rychlost dosahuje, je šetrná k životnímu prostředí, má nízké náklady a velmi obrovský komfort. A co náš dopravní systém, jaký má technické vlastnosti, minimalizuje téměř všechny příčiny nehod v tradičních vozidlech. Uvidíte sami. Nadjezdy Skyway jsou odolné vůči silným dešťům, ledovce, sněžení, písečných bouří, tsunami, ledovce na té kolejnici, teroristické činy i vandalismus. Vzestup struktury kolejových doprav je nad zemským povrchem. Přítomnost kolejí a vybavení unibusů jsou vynikajícím systémem a brání jakýmkoliv kolizím s jinými kolejovými vozidly. A proč tady mám auta, letadla, železnice, vrtulníky? No, ty už tu historii mají. A jak jsem říkal na začátku, naše doprava je jednou z alternativních doprav do té stávající. Všechno o našem systému se dozvíte na této webové stránce rsvsystems.com. Popřípadě v tomto z archivu si určitě budete moci se na to podívat. No a pokud jste ještě neviděli, tak se podívejte na film Ostrov. A
A dejme tomu, tak tady si dramaturg, scénárista nebo režisér, tak tady si už kdysi dávno tak nějak jakoby vymyslel, že nějaké té vlaky budou lítat na strunách mezi těmi výškovými budovami. A je to jenom o tom vizionářství. Je to o tom, že někdo tu myšlenku vytvoří. Stejně tak jako náš pán Junický. Jedna z dalších knížek a přímo autorem podepsaná je knížka o bezraketové industrializaci vesmíru. Je zatím v ruském jazyce, možná bude v anglickém, možná bude i ve slovenském nebo v českém, ale nám ji pan Junický podepsal osobně na Ecofestu 17.8.2019, kde jsme se svezli. A vidíte tady to řešení? Tady ten náš unibus pro 36 lidí, tak ano, může se vám to zdát, že to je velmi, ale velmi nízko, že tam třeba náklaďák neprojede, ale toto je demonstrační park. Naše doprava se může pohybovat od 5 až do 100 metrů výšky. Ale vemte si, kdyby nad těmito vozidly, myslím si, že to je v Číně, vedla naše doprava a kdyby tam ty autíčka nechali a nastoupili do naší technologie. A z mých vlastních zkušeností, na čem já jsem se vlastně rozhodl, že vstoupím během 2 hodin do tohoto projektu, kdy mi to můj kolega v květnu 2016 přijel večer na dálnici ukázat, jaký to je projekt, tak toto zatím, to, co vidíte, tak to je výrobní plán jednoho vozu. Ten plán čítá 48 měsíců, což znamená 5 let, a než to vozidlo spadne z linky, z montážní linky pro zákazníka, tak toto všechno, to, co tady vidíte, ty trojúhelníčky, modrý, červený, toto všechno se musí splnit. A mně to zapadlo do mých myšlenek, do mých zkušeností, že pan Junický vytvořil v roce 2014 15 etap. Jsem si říkal, ten člověk asi zřejmě teda ví, co dělá. No a těch 15 etap v podstatě začalo v roce 2014, jak jsem říkal, takzvaným crowdfundingem. Sdílená ekonomika, veřejné investování. A z malých kupiček investic se v podstatě vybere velká hromada. No, já jsem se připojil v 6. etapě. Vidíte, že jsme ve 13. fázi. Tady nějaké fáze už vektory byly ukončeny a vlastně další fáze se realizují. Poslední bod tady, kde je, tak se pokračuje teď už v druhé výstavbě inovativního Skyway centra ve Spojených Emirátech. Vrátím se, řeknu k vysvětlení, proč je to druhý inovativní park. Tady vidíte náš stroj Unicar. Tady je SkyPod, takzvaně SkyLusk, který je pojmenovaný, který si nechali pojmenovat místní lidé právě podle svého. No a jinak, jak jsem říkal předešle, jsme ve 13. etapě a jdeme do 14. etapy. A jdeme 5.12.2019. Máme plány, máme cíle, máme i strategie, tak jak pan Junický vymyslel a tak jak to popsal v těch 15 etapách. No máme, jdeme za svým cílem. A to je ta vizualizace, kterou já v podstatě viděl právě v tom květnu 2016 na stole. To znamená, že já jsem investoval do myšlenky, do iluze. A
Tato iluze a tento ekotechnopark byl vymyšlen v roce 2013. A cena výstavba činí přibližně něco kolem 300 milionů dolarů. A v podstatě ty se vybírají v každé fázi etapové tak, aby v podstatě se plnily ty úkoly a ty cíle strategické, tak, aby ta doprava uzřela světlo světa. Tady vidíte pana Junického ještě na zelené louce. Bývalý tankodrom, toto je bývalý tankodrom v městečku Marina Gorka, 60 kilometrů od hlavního města Minsku. Znovu ještě připomenu. Design, to znamená ekotechnopark. Vidíte rok 2014, 2016. Stavba zkušebny v Bělorusku Minsk Marina Gorka. Získání ISA licenčního certifikátu 9001. Jakákoliv společnost, která existuje a potřeba vstoupit na ten veřejný trh, potřebuje tyto certifikáty a v podstatě jsou to uvolňovací listy na to, že tato firma je důvěryhodná. Rok 2015-2016. Tady jsou první tři fáze stavby ekotechnoparku. 2017 a 2018. Toto nikdo, ale nikdo neočekával, že tyto komercializace, to znamená už řeknu řešení nějakých adresních projektů, se bude v těchto 15 etapách řešit, že se bude realizovat. V těch 15 etapách tyto úkoly nebyly vůbec zohledněny. A jsme ve čtvrté fázi výstavby a stavba a tady už je v podstatě rok 2019, kdy v podstatě se začíná projektovat výstavba vysokorychlostní dráhy právě na tu certifikaci, do certifikace vysokorychlostní dráhy. A tady vidíte, že právě teď jsme ve 13. etapě z 15. Jak jsem slíbil, to je to útrobí toho motorového kola. Tento motor kolo, které se pohybuje na těch ocelových, a tady sami vidíte, jak ta ocelová kolejnice vypadá, jak je profilově úzká. A to, že to i je stoprocentně, tak jak píše pan Junický ve svých odborných a technických věcech a tématech, tento systém stoprocentně vylučuje vykolejení našich Skyway systémů. Někdy se musím hlídat v těch názvech, protože i odborné názvy jsou někdy velmi slovně krkolomné. Takže tady vidíte i ocelovou brzdu, která je v podstatě klasicky viditelná u jakéhokoliv automobilu, které se pohybuje na asfaltu, na zemi. Takže tady vidíte to motorkolo, tady, co to je to motorkolo, to je tady, v tom útrobí, a to je náš systém. Záměrně jsem sem dal tento obrázek. Naše doprava toto nepotřebuje, aby v podstatě každá jakákoliv automobilka v podstatě zkoušela nehodové testy nebo takzvané crash testy. My toto na svých dopravních systémech, které jsou vysuté, tak my tyto testy nepotřebujeme. A další věcí je, že vlastně tyto testy, které provázejí každou automobilku, tak stojí obrovské peníze. Je to v milionech eur. Tak jenom to, že naše doprava tyto systémy, tyto zkušebny v podstatě nepotřebuje. A teď už k něčemu příjemnějšímu, takže skáčeme teď. Už toto je obrázek z Ecofestu 17.8.2019, kdy byla celá česká výprava společně se slovenskou, už bych řekl československá výprava,
Zní to pro mě i přátelštěji. A stojíme pod takzvanou první testovací jízdou strunové dopravy, která proběhla v roce 2001 u Moskvy a z kterého vypadly 4 patenty. To je stále v tom Ecofestu. Tady vidíte přímo generálního konstruktéra Anatolia Junického v rozhovoru s novinářkou a moderátorkou RBK televizní stanice, moskevské televizní stanice. Takže i tato stanice si udělala čas a přišla udělat krátký sestřih z našeho ekotechnoparku. Sami vidíte, tady je česká vlajka držící samozřejmě v ruce našeho Mirka, investora, který už byl v Ecofest, na Ecofestu podruhé. Moje maličkost, která tady sedí v pokleku za svými 3 ovocnými stromy, které já jsem si zakoupil v tom květnu 2016 právě na výstavbu a výsadbu těchto ovocných stromů, které v tom ekoparku právě rostou. Na hlavních stránkách, které jsem vám říkal na začátku, rsvsystems.com, tak toto je hlavní stránka a tady vidíte rok 2015. Když poposkočím po této přimce nahoru nebo strunce, tak každý tento modrý bod je určitý termínová událost. Já skočím úplně nahoru, úplně na začátek a tady vidíte říjen 2019, kde je představení už v našem druhém fyzicky postaveném inovativním Skyway parku v Sharjah ve Spojených Emirátech a kde byla naše vlastně spuštěna první testovací jízda ještě bez pasažérů a byla představena jeho výsosti šejku sultánu Mohamedu Al-Kwasimu, který je člen nejvyššího spojeneckého výboru Spojených arabských emirátů a vládce Šarži. Nebo můžete si to představit jako by primátor nebo hejtman města Šarži. Myslím si, že to je mnohem větší asi bomba. No a mezi tou strunkou a dejme tomu tou časovou osou, tak je, prosím vás pěkně, 177 událostí, které jsou neoddělitelnou částí od roku 2015 až doteď, kdy se v podstatě náš Skyway zhmotňoval do reality, do faktů a do skutečnosti. A tady, když si představíte, že v roce 2014 bylo bahno, tankodrom, teď jsem to vypustil z hlavy, kontaminovaná půda a v podstatě tohleto pan Junický všechno vyčistil. Tady vidíte 17 konstrukčních budov, které stojí na tomto ekotechnoparku a toto jsou reálné naše vozy, které už jsou certifikované a s kterými my už se můžeme po 2 roky svést, pokud přijedeme na den otevřených dveří, takzvaný Ecofest. Tak to je asi takto. Tak budoucnost. Skyway v médiích, Sharjah, Emiráty, jasně na YouTubeku, vidíte tam cokoliv. Teď už na všech sociálních sítích ukážu vám i vládce Šarži, jak to má úplně špičkově udělaný, vlastně tu propagaci té naší technologie. A jsme u ní. Sharjah na stránkách Unity String Technologies, to znamená, že to je právě ta hlavní stránka, kde jsou ty správné informace. To není žádná Wikipedie nebo nějaký Google nebo Seznam.
To je, prosím vás, oficiální správná stránka, kde jsou veškeré tyto informace, správné a detailní informace a hlavně jsou to novinky. A tady už vidíte vlastně vizualizaci toho inovativního Skyway centra. A tady ta kostička, to, co tady vidíte, ta kostička se vlastně nachází mezi naší strunovou dopravou. Tady vidíte ty kontejnery, to je vlastně budoucí realizace a budoucí certifikace. Tak tohle, to je ta naše budova, to je ten ekodům. A vlastně to představení bylo, že ty nejvyšší představitelé, které byly v té první fázi, nebo teď vlastně byli se koukat na tu první testovací dráhu, tak seděli už na střeše toho našeho ekodomu. Tady pan Junický drží kus své kolejnice a vlastně představuje ji vládci Šarži. Ano, to, jak jsem se zmínil, tady vidíte, tadyhle vzadu, tady je vlastně ten ekodům ze dřeva vyrobený, tak tady je vidět to dřevo, to určitě každý pozná, že to je výroba ze dřeva a jinak. Vidíte vládce Šarži, že je na sociálních stránkách, na Instagramu a vlastně propaguje tímto i naši dopravu. No a tady vidíte první testovací jízdu klimatického unikáru, který byl spuštěn, tuším, že 19. října, mám takový dojem. Další neoddělitelná smlouva na vybudování 15 kilometrů a 21 stanic v Dubaji. A samozřejmě podpis a zároveň i tedy uvolnění pro naši výstavbu. Koukám, že jsem v polovině, mám tam 60 slajdů, tak abych se teda sebou teda hezky pěkně mesknul. Tady vidíte, že naše budovy jsou v Minsku. Toto je bílá budova, která je rozšířením vlastně výrobních ploch na zabezpečení prvních sériových technologií, dodávek. A tyto budovy také nebylo vůbec v 15 etapách zohledněno. No a jak se vám zdají ty naše budovy? Co myslíte? Jsou ty naše budovy kulturnější? Nacházejí se v tom velmi kvalitní technologické stroje, laserové stroje? Tak co myslíte, tyto gigantické značky, které začaly před 20, 30, 10 lety, možná i díl, no Disney tady byl určitě díl, ale mají jméno. Mají už jméno a mají svoji cenu. Ale nikdo mě nenaučil, jak se postarat o své finance, o své investice, tak, že bych mohl být spolumajitelem nebo spolupodílníkem těchto gigantických společností. A věřte mi, asi bych tu neseděl. Ano, naše společnost v tuto chvíli vytváří určitý management. Více už máme potvrzeno, více jak 1000 vysoce kvalifikovaných inženýrů, špičkových specialistů, logistiků, nákupčíků, designérů, právníků, tak vlastně začíná tvořit strukturu, manažerskou strukturu naší společnosti. Pokud se podíváte na jakýkoliv sociální síť, kanály, které prezentují kohokoliv nebo jakoukoliv společnost, projekt člověka, tak i tady našeho hlavního konstruktéra Anatolia Junického vidíte. Vysvětluje s úžasným nasazením každému, vysvětluje, ukazuje, jak jeho dopravní systémy fungují. A teď
Jak jsem se na začátku zmínil, toto jsou hlavní stránky našeho kabinetu Skyway Capitalu. To znamená tam, kde my máme veškeré novinky, události a zprávy, které bychom měli už v dnešních dobách velmi, ale velmi často sledovat. A tady vidíte, že Skyway byl jmenován mezi experty udržitelných zdrojů. SDG je zkratka. Mezi experty SDG a je v určitém programu životního prostředí. To znamená, je nějakým specialistou v životním prostředí, který nabídnul tu naší technologii, jako že to je nejekologičtější a nejšetrnější doprava teď v tuto chvíli, která nikde analogicky po celém světě neexistuje. Tady je datum 1. červenec 2019. Pokud se na tuto stránku podíváte 1. července 2019, tak tady uvidíte trvale udržitelné zdroje, rozvoj SDG, program přijatý organizací Spojených národů. To znamená, my nejsme na hlavních stránkách OSN, ale jsme na stránkách SDG, kde je určitý program. Že jsme se dostali do spolupráce, která obsahuje 17 globálních cílů. 17 globálních cílů. Tak a teď bych vám to trošku rozložil. SDG, hlavní stránka, přes kterou se dostanete přes odkaz ze svého kabinetu. To znamená SDG, zkrátka trvalé udržitelné zdroje. Tady jsou globální cíle těchto společností a tady vidíte 17, že jsme vlastně v tomto programu globálních cílů. A teď se velmi, ale velmi budete něčemu divit. Tady je schovaný Steven Seagal. Tady vzadu vidíte Stevena Seagala. A Steven Seagal, jak je známo, navštívil Ekotechnopark někdy během července. Mám tam o něj krátkou zmínku. A tady je krátké, je tady výstižné kolečko, kde je tady právě průmyslový výtečný partner, nebo nevím, jak to ještě třeba jinak přeložit, ale průmyslový výborný partner, nebo partneři. A tady vidíte, že tady je několik těch průmyslových firm, které zapadají právě do těch cílů udržitelných zdrojů. Takže nejsme na stránkách OSN, jsme na těchto stránkách, které se na to odvolávají. Jsme partneři, jsme v seznamu expertů a sami jste viděli, že jsem četl, že jsme se dostali mezi experty programu. To znamená, jsme partneři, experty v programu udržitelných zdrojů. A tady je sedmnáctka těch vývojových nebo těch cílů spojenými tedy s cíly a že jsme vlastně mezi zeměmi 25 plus 5, to jsou cities, to je 25 plus 5 měst, které se do tohoto programu začlenily. A když si to když si těch 25 měst si rozkliknete, nebo těch 17 cílů, tak na každé stránce je z těch 17 cílů vždycky konkrétní cíl, který je pojmenovaný, tak třeba tady to je tato firma. A my jsme hned vedle, kde vlastně přesně tak, jako vidíte, že tady se všichni můžou doklikat a rozkliknout si, co vlastně ta naše strunová technologie je. A tady je velmi, velmi výstižně a velmi jednoduše popsáno, co ta naše technologie dopravní znamená. Tak a ty SDG stránky mě odklonily na životní prostředí.
Já jsem až žasnul nad těmito informacemi. A to je to, co já jsem jako jednotlivec mohl pro tuto planetu udělat. A jsme na tom každý sám za sebe. To znamená, co já mohu udělat jako jednotlivec pro to, abych zlepšil to životní prostředí. Připojil jsem se ke společnosti, která je ekologická, bezpečná a kapitálové náklady má úplně, ale úplně nízké. A tady je napsáno, pochopme všichni ten problém. Já ho pochopil, to, že autonomní vozidla, elektromobily, nejsou úplně tím dobrým směrem právě v tom vývoji. Vždyť na té silnici to stále přibývá a přibývá a nejde už tyto silnice nafouknout, ba naopak dělají se trychtýře. Takže co, použijte veřejnou dopravu nebo odstavíte auto na parkoviště? Použijete energeticky úsporné spotřebiče? No používáme. Vypněte světla nebo elektrické spotřebiče, pokud je nepotřebujeme. Procházka nebo kolo do práce. Omezme použití klimatizace a další v podstatě. A to nejzávažnější. A tady tomu nabádají, ale my se k těmto stránkách vůbec, ale vůbec nedostaneme, protože je nikdo nezdílí. A tady je, sdílejme tyto informace o znečištěném ovzduší a ukládání kyselin a kyslíku a uhlíku a CO2 v podstatě do ovzduší. A co pro to můžeme udělat? Já jsem se tady u této stránky, ano, trochu rozohnil. Ale to je ten první krok, který my můžeme udělat proto, že se propojíme s touto společností, která nám dává tu možnost a šanci něco pro tu planetu Zemi udělat. Ale to není jenom pro tu planetu. Tady to teď v tuto chvíli děláte sami pro sebe. Ve chvíli, kdy tady si pomůžete a zjistíte, že touto technologií si pomáháte, tak pomozte i těm druhým. Pomozte jim k těm informacím o této technologii, že ta bezpečnost na těch silnicích jde obrovsky, ale obrovsky dolů. Sami to vidíte. A tady já jsem, ano, tady vidíte vlakový nádraží, který se buduje mezi městy, mezi paneláky, ale to je všechno na zemi. A my tady máme tuto dopravu, tuto nadzemní dopravu, která je bezpečnější a ekologičtější, než je ta automobilová. Taky jsem se k tomu dostal. Prostě to tam na mě vystřelilo a já jsem se tomu divil, že v podstatě to životní prostředí, tato společnost v podstatě měla v Ostravě tuto konferenci. A přejdeme, navraťme se k tomu zdravému rozumu, to, co teď v tuto chvíli používáme, to, co vidíme kolem sebe, to je to důležité. A to, co nás zanedlouho, ale opravdu zanedlouho, může zasáhnout. Já jsem si na této stránce životní prostředí, já jsem si zadal transport jako klíčové slovo. Prosím vás pěkně, vyjelo mi 637 příspěvků na životní prostředí, na udržení v podstatě na tu ekologii, co kde po celém světě je vynalezeno, kdo a jak k tomu bojuje proti tomuto zlepšení životního prostředí. Já tady mám jenom úryvky, jenom které já jsem, řeknu, uznal. Dle mého je to jenom můj úhel pohledu, které já jsem uznal za řeknu, alarmující. Za alarmující. Tady to sami vidíte, že jsem tady odklikával stránky. A tady je, svět musí naléhavě podniknout kroky ke snížení dalších 25% z předpokládaných emisí do roku 2030. A kolik máme? My máme rok 2020.
To znamená, že ty informace, řeknu, opravdu se potkávají s tou realizací, s tou realitou, s těma faktama, že to je 10 let, že my máme čas teď jenom 10 let a je to ze zprávy OSN a tady vidíte Londýn 3. listopadu 2016. Vezme rozum do ruky. Největším bohatstvím na světě je zdraví. Jeden z dalších příspěvků a zařazeno do kategorie znečišťování. Světový den zdraví, Afrika, Asie, Tichomoří, Evropa, Latinská Amerika, Karibik, Severní Amerika, Západní Asie. To všechno tam tohle funguje. To, že se opravdu na to životní prostředí poukazuje, že někteří jedinci, jako je pan Junický, hledají ty cesty k tomu zlepšení tomu životního prostředí. Opět vyzývá OSN k zastavení toků špinavých paliv, vyčištění vzduchu v indickém Silicon Valley, Londýn, 22. září, nevím tedy jaký rok, ale bude to určitě nepatrná historie, uzavření svého centra města a kde bude bez aut. Teď to se, za chvilku se to začne dít v těch hlavních městech tady v České republice, na Slovenské, už se to možná i děje a víme, že se to děje. Opět, výzva. Díky celosvětovému automobilové flotile v důsledku trojnásobného zvýšení vlastně skleníkových efektů a plynů, to stále roste rychleji a rychleji. Pojďme vzít ten rozum do ruky a podpořme. Já ji podpořil. A dalších, řeknu, 1,5 milionu lidí tuto dopravu podpořilo. Stejně jako, nevím, domníval bych se, ale stačí, že Steven Seagal je v programu udržitelných zdrojů, což jsme se přesvědčili, je to na stránkách, já jsem vám to ukázal. A tady on nás navštívil, a to znamená, tato hvězda, tento člověk, který je pro svět známý, tak vyzdvihnul tím svým příchodem do ekotechnoparku tu naši dopravu. A buďme za to vděční, že ji navštívil. Na YouTube kanále jsme, když si tam dáte Skyway, technologie, Junický, Ecofest, spoustu, řeknu, příspěvků už vám tam vyběhne a můžete to ukázat v podstatě každému člověku, který ještě, řeknu, je takový jako, řeknu, váhavý, pardon, který je váhavý v této, ještě k tomuto systému. Ale věděli to ty lidi, kteří nastupovali do Alibaby, do Amazonu, do Disneye, do Facebooku, jestli budou tyhle ty systémy nebo tyhle ty programy fungovat? My to byli taky vizionáři. Ale teď už to vizionářská práce není. Teď už to jsou fakta. Belavie, letecká společnost, která nás propagovala ve svých magazínech, leteckých magazínech, už 2 měsíce před spuštěním Ecofestu 17.8. Tady pan Junický s Michalem Kiličenkem, vlastně dá se říct poslední video, velmi zajímavé poslední video, kde říká, že tento investor, který je tady zhmotněný a má tady tu svoji pistu, sochu, tak tento člověk, zatím bez jména, věřím, že samozřejmě to jméno se objeví, věnoval velkou, ale velkou milionovou dolarovou částku do našeho projektu. A tuším, že i pan Junický říkal, že je to velmi
závažný nebo velmi důležitý podporovatel právě z Organizace spojených národů. Opět, jak vám říkám, pane Junického uvidíte, vidíte ho, jak si představuje svoji vlastní technologii. Tady zrovna vynalezl další senzoriku do našich unibusů, takže pokud se něco stane před tou naší dopravou, nebo poběží tam kočka, pes, kolo, spadne tam strom nebo větev, nebo právě, jak jsem na začátku četl, bude tam nějaký vandalismus nebo terorismus, tak ten náš stroj na této struně se rozjede zpátky, prostě bude couvat. A ukažte mi teď nějakou takovouhle analogii v dosavadní dopravní infrastruktuře. Neznám, já ji neznám. Jedni z dalších podporovatelů tak je vietnamská komunita v Praze. A věřte mi, že ty vědí, co je to obchod, vědí, co je to investice a vidí, kam tu investici dávají. Dovolte mi, abych se tu zmínil o kolegovi, našem kolegovi ze Skyway Capitalu, je to Igor Lucevič, který vlastně podporuje českou a slovenskou, anebo obráceně Slovenskou a Českou republiku. Je to ukrajinský inženýr, který studoval v Bratislavě, to znamená, má tam slovenský přízvuk, ale vzal si na sebe zodpovědnost a odvahu a už dává nám ve známost týdenní zprávy, které jsou, řeknu, za tý celý den, který se udajou události, tak je pro nás moderuje v tomto jazyce a my jsme ho z naší strany, jsme ho podpořili, že je to vstřícný krok vůči Slovenské a České republice tak, aby to bylo pro všechny uchopitelné a porozumitelné, že tyto události jsou už jasné a aby tomu všichni rozuměli, tak on vzal tu odvahu a teď už, myslím, že třetí nebo čtvrtý vydání, týdenní vydání televizních zpráv moderuje pro nás. Tak, viděli jste tam i, já bych se teda ještě jednou vrátil, ještě mi dovolte tedy, abych představil Dášu Chlebíkovou, která je mojí partnerkou, mojí ženou, mým duchovním průvodcem a zároveň i mým srdcem v mém životě, kde jsme si našli cestu k sobě a děláme projekt společně. A v některých věcech se navzájem podporujeme, někde si i dáme to svoje zrcadlení v tom našem životním příběhu. Tak a abych to právě tady uvedl, tak naše společnost Skyway Capital měla i interní plány. Já můžu to nazvat jako osobní růst, takže jsme ukončili školení nebo seminář, roční seminář, který trval od 17. března 2018 do března 2019, kde jsme obdrželi tento diplom a v podstatě nás společnost může brát jako bližší management ku vlastně společnosti, která vyvíjí tuto naší technologii. Myslím si, že i toto je velmi výstižné. Planeta Země, která je modrá, zelená, žlutá. A já tady mám, řeknu i to srdce, které je spojené jak společně my s Dášou, tak i společně se společností Skyway Capital. No a abych to shrnul. Komplexní řešení pro životní prostředí a pro osobní dopravu. Tak tady vidíte unibus. Tím jsme se svezli 48 lidí, 150 km v hodině, maximální rychlost. Dva lidé. Tato doprava bude využita pro lyžařské tratě nebo rekreační oblasti. Horské, dva lidé, 150 km v hodině.
Unibike, dva lidé, 150 km v hodině. Vidíte sami, že se pohybuje na rovnější kolejnicové dopravě. Unicar, který je právě teď představovaný v Šarže ve Spojených Emirátech, 6 osob, 150 km za hodinu. Unibus, 14 lidí, 150 km maximální rychlost. Unicar, tady vidíte, to jsou v podstatě jako unikáry, které jsou spojený takhle k sobě, můžou se tady takhle jako, to jsou sekciované unikáry a v každé této sekci je vlastně 6 lidí, 3x6 je 18, takže tady vidíte, že vlastně jsou jakoby 3 unikáry spojené k sobě. Opět maximální rychlost 150 km. No a tady už přicházím do té vysokorychlostní dráhy. Tady to je pro 6 lidí. Pan Junický stejně tak jako prohlásil, že v podstatě on chtěl vytvořit tu osobní dopravu, tak aby kdyby jsme tady z České republiky Slovenské třeba jeli dolů, chtěli jet k moři k Chorvatsku, tak jako rodina, že můžeme použít tento cestovní dopravní prostředek, ale z rychlostí. Jejda, tady mám chybu, tady má být maximum, nevím, jak se mi to tam stalo, omlouvám se, tady má být 500 km za hodinu. No, nikdo není dokonalý, i já jsem se v tomto teď tady asi zřejmě uklepl. No a jinak to je reálná doprava, reálná, fyzická, to jsou fakta, to je zhmotněný. Přidejme k tomu ještě řešení nákladní dopravy na zemi, což je toto, v námořních docích a na otevřeném moři. Takže tady máme unitreky. Dobře, to je vlastně na nerostné bohatství, na sypké materiály. Nakladače, které jsou pásové vlastně nakladače nebo gumové, což má pan Junický vlastně tuto technologii také vymyšlenou. No a toto v podstatě, ty obrázky, které tady vidíte, tak to jsou faktické moduly. To jsou, tím jsme se svezli. Tím to ještě ne. To je vysokorychlostní dráha, která se připravuje právě na tu certifikaci. A kde jsou vlastně další projekty, které jsou v informacích, že tato vysokorychlostní dráha by se mohla certifikovat právě mezi Dubají a Abu Dhabi. Ale proč jsem investoval do této technologie? Protože má budoucnost. Protože je vytvořen ekotechnopark, propagační park, demonstrační park pro celý svět, pro oči celého světu je vytvořen demonstrační park. Už tam také byli Japonci, 3x tam byli, ze Severní Ameriky už tam taky byli. Tuším, že snad je někde psáno ze 32 zemí světa, už navštívili vládní delegace náš ekotechnopark. A jedna informace je i teď v tuto chvíli pro že náš ekotechnopark dne 14.11. navštívili tři poslanci ze 4 z českého parlamentu navštívili náš ekotechnopark dne 14.11. Byli to tři poslanci, řeknu, z nejmenovaných krajů. A ještě teď v tuto chvíli, vydržte, ono to přijde, prostě je to jenom o trpělivosti to, že už se i v České republice a Slovenské, že se začínají o to zajímat vyšší sféry. Takže to je, proč jsem v podstatě investoval já do této technologie. A blížíme se k cíli. Proč já? A proč já z mých zkušeností jsem chtěl vlastně podpořit a já jsem tu myšlenku vlastně v té době, v květnu 2016, já jsem ji podpořil. Byla to myšlenka, jenom na papíře. Neexistovalo vůbec nic.
Pouze, řeknu, bylo schválení výstavby v Marině Gorce na tankodromu, že se tam začne něco dít ke konci roku 2016. Ale zatím tam vůbec nic nebylo. Ale mílovými kroky během 4 let se zhmotnilo 11 dopravních modulů a z toho 6 dopravních systémů. A tento člověk zatím stojí. Tato duše, mozek celého projektu, tento vizionář, 40 let tomu dal svému vývoji. Inženýr. Vemte ho, že to je opravdu inženýr. To on se sám zříkává obchodního úseku, protože jeho finance, řeknu, míjejí. Protože on je dostává a on za to pro nás dělá tu kvalitní práci a dělá tak, jak on sám říká. Já jsem se připojil v květnu 2016, ale kdo ten začátek nemůže vrátit zpět, může začít právě teď a změnit konec. Zazvonil zvonec a reálného projektu je konec. Budujme Skyway a zachraňme planetu. Já vám teď v tuto chvíli děkuji za pozornost a přišel bych do té finanční části a ukázal vám ty možnosti investičních příležitostí, které ve společnosti jsou. Jenom na začátek, Jejda, musím si tady vzít tu střelku, už ji tady mám, už se mi objevila, fajn, dobrý, už ji mám. Musím říct, že už ten palec, ten ukazováček už mi tady tvrdne na té myši. Věděli jste, že každý ví, že ve chvíli začíná vizionářskou prací. A přijde čas, kdy náš inženýr Anatolij Junický bude stejně akceptován na celém světě jako chlapci z Google, Jack Ma z Alibaby, Zuckerberg z Facebooku a chlapci z Apple. Tuším, teď nevím, jestli Bill Gates, nebo jestli to byl, myslím, Microsoft. A každá z těchto gigantických firem, tak tady se určitě střídala na těch žebříčcích toho, řeknu, největšího trhu. A věřte tomu, že i tady dole bude i náš Skyway a bude to zanedlouho. Každý může investovat, každý. To vám ukážu na těch investičních balíčcích. Zvolili jsme crowdfunding. Je to známá možnost investování z malých částek, po kterých vlastně může vzniknout obrovské částky. Doba investice, investování do ekotechnoparku je tak více než 3 roky. Je více než 400 tisíc aktivních investorů a jsme ve více jak 200 zemí světa. No ale co tím my získáme, jaký to je váš přínos? No vy teď získáváte ten super profit, to znamená, že získáváte ty levné podíly, než jsou v nominální hodnotě. Získáváte obrovský podíl na vzrůstající technologické firmě, která je ekologickou firmou. A zároveň samozřejmě můžete získávat dividendy každý rok, to znamená opět se vzrůstající firmou. Samozřejmě můžete také ty dividendy, respektive zálohové akcie, které teď v tuto chvíli jsou, protože my nejsme v tuto chvíli veřejnou firmou, jsme uzavřenou společností kapitálovou, která vydala uzavřené startupové podíly, které jsou zálohou na budoucí akcie.
A teď už trochu přiblížím v podstatě tu investiční možnost. Jsme ve 13. etapě, třetí fázi. Už jen do 5.12. To znamená, že tento balíček, který vy nakoupíte za 1 000 dolarů, což je zhruba, nevím, 24 000 korun, tak získáváte podle smlouvy a podle konvertibilní smlouvy a podle certifikátu získáváte, že jste vlastníkem nominální hodnoty 1 dolaru. Je jedno, jestli dolar bude za rok nebo za 2 roky existovat. Teď v tuto chvíli je to velkou, ale velkou výhodou vůči finančnímu trhu. Protože my budeme moci, pokud bude nějaká finanční transformace, tak my budeme moci ty naše dolary přepočítat na jakoukoliv stabilní měnu, fiat měnu, nebo třeba i na virtuální měnu. Budeme moci přepočítat právě v té dané fázi na jakoukoliv měnu, která bude mít akceptovatelnou cenu. Ale teď v tuto chvíli je to tak, že vy za těch 24 tisíc získáte 33 tisíc podílů, které v přepočtu na 1 dolar má hodnotu 700 tisíc korun. Vyplatí se počkat třeba jako stavební spoření tuším, že 5 nebo 6 let na toto zhodnocení? 700 tisíc od dnešního dne za 5 let ve stavebním spoření nedostanete. A to víme, víme to všichni. Jenom se s touto informací ztotožnit a udělat něco pro sebe. A teď vám dám příklad. V 5. etapě, to znamená někdy v roce 2015, v 5. etapě bylo 1 200 000 podílů za 2 000 dolarů, což je asi 50 tisíc korun. Já vám to vrátím zpátky a teď si vemte, že za 2 000 dolarů v dnešní době a v reálné etapě je 72 tisíc podílů. To znamená, co? Naše firma eliminuje každou etapou, každým měsícem, každým dnem, každou minutou eliminuje rizika s výstavbou a faktama, které v dnešní době vy vidíte na vlastní oči. Snižují se rizika v tom, že by tato společnost nedošla k tomu strategickému cíli. Ale vemte si, v dnešní době vlastně těch 1 200 000 podílů si koupíte za 23 tisíc dolarů, což je asi 500 000 korun. Ale furt se to vyplatí, stále se to vyplatí, protože vy získáváte 51 násobek slevy. Ještě jednou, získáváte 51 násobek slevy toho, než to dojde do té nominální hodnoty 1 dolaru. Takže 50násobná sleva. Nikam už nemůžete spadnout. Že byste spadli, dejme tomu, na 80, já nevím, 100, ne, v žádném případě. Stále zůstáváte v profitu. Od dnešního dne, pokud se uzavře investiční možnost, příležitost a vy zainvestujete jakoukoliv částkou, v tu chvíli vy máte zaplaceno, že máte 50násobnou slevu až do konce 15. etapy. Pak jsou tady samozřejmě prémiové investiční balíčky. To jsou pro velké fondy, banky, investory a věřte mi, že existují. Máme informaci z hlavního ředitelství, že je na cestě nějaká cena, která se cirkuluje nebo pohybuje kolem 150 milionů dolarů. To v tu chvíli tady ty balíčky jsou překonány. Ale takovej ještě v tuto chvíli, takovej, řeknu, ten nejpopulárnější balíček je za 5 tisíc
dolarů, což je asi 125 tisíc korun. Vy si ho můžete rozdělit na 10 měsíců, to je obrovská, ale obrovská výhoda. Vemte si, že někdo vydělává ve dvou, má třeba 40 tisíc korun, poplatí závazky, nějaký vejlet, nějaký divadlo, samozřejmě nějaká potrava, aby se na měsíc žilo, ale odložte si 12,5 tisíce na dobu 10 měsíců, to je fixní. Odložte si 12 tisíc korun, ale vy si rezervujete 215 tisíc podílů, což znamená v nominální hodnotě za 125 tisíc korun vy získáte, nechte to tam těch 5 let jako stavební spoření a získáte 6,5 milionů korun. A to je skutečnost, to je prostě realita. Tak to je, takhle fungují startupové společnosti. Jak jsem říkal, do projektu se může připojit každý. To znamená, že kdo získá rodný list, to znamená denní mimino, nebo to už je jedno, prostě mimino, které má, asi nemá za den teda ten rodný list, nevím, netuším teď, musel bych se vrátit zpátky 20 let, jestli to bylo za den, ale od získání rodného listu může tito děti, miminka nebo studenti získat tyto dva balíčky. A prosím vás, je jedno, jestli student si veme dítě, anebo jestli dítě si veme studenta balíček. Ale teď si vemte, že on za 13 000 korun, jo, a ještě jedna správná zmínka je o tom, že musí to být na jakoukoliv verifikovanou dospělou osobu. Může to být neteř, synovec, babička, dědeček, prababička, kdokoliv. Musí být verifikovaná v našem registračním systému a pouze tato osoba tam dodá rodný list, ale to dítě nebo ten student si na to šahne až ve chvíli, kdy dosáhne dospělosti. No ale vemte si, že vy za 13 000 korun mu pořídíte 20 000 podílů v dnešní době, což je 460 tisíc korun, pokud dosáhne dospělosti a bude tam mít tuto částku. Ale vy jste dali 13 tisíc korun. A teď si vemte, že doba gigantických společností vývoje Amazon, Alibaba, Facebook, Microsoft a další byly třeba 10 let, nebo 20 let, nebo 16 let. A vy teď máte někde narozenýho vnoučátka. Vyplatí se to jim založit tuto investici? Ale za těch 10 let tady nemusí být těch 460 tisíc. Tady bude třeba úplně jiná částka. Opět, co získáváte? Proč investovat právě teď, v tuto chvíli? Obrovská sleva. 51 v průměru, prosím vás, cca 50 násobek toho, než to dojde do toho jednoho nominálního dolaru. Spoluvlastnictví technologie, která nemá v období, která nemá v tomto století období a není a neexistuje zatím analogie. A věřte mi, že nad 10 let se žádná technologie jiná neobjeví, ale ve chvíli, prosím vás pěkně, ve chvíli, kdy se ukončí tato startupová etapa, to znamená 15., kdy se ukončí, tak a teď to přečtu. Nyní se stáváte spolumajitelem veškeré technologie, kterou pan Junický uvede na světlo světa. A věřte mi, že tam je ještě více do technologií, než je jenom ta doprava. A z tohoto samozřejmě vy, z této dopravy a z dalších veškerých projektů budete získávat finanční příležitosti. A co je tím hlavním igro?
No v těch světových kuloárech a co se samozřejmě teď v tuto chvíli děje na celé planetě, přispění k ochraně přírody. Přispíváte jakoukoliv částkou od 300 korun, to je nejmenší částka, od 300 korun vy přispějete této společnosti k vývoji. Ale na vás to rozhodnutí je závislé, jak vy ovlivníte svoji budoucnost. Právě teď, v tuto chvíli. A co můžu udělat teď? Teď je ta možnost. Ne za 5 let, ne za 10 let. Ovlivníte budoucnost sami pro sebe, ale i pro ty své děti, vnoučata. Ta technologie je hmatatelná, jasná. Ukazujeme fakta, ukazujeme informace. A informace jsou zásadním tokem pro spoluvlastníky, akcionáře této společnosti. A teď si vezměte, co vám já teď tady ukážu a co je vlastně výpočtem už z našeho ředitelství Skyway Capital, kterou nám předává prostřednictvím webináře Vladimír Máslov, tak my už jsme mezi 5. a 13. etapou, nebo tak dobře tady je, mezi 5. a 14. etapou, jsme měli profit neboli zisk, nebo zhodnotili, pardon, naše podíly se zhodnotily o 1666%. Což znamená, to značí, že každý rok mezi 15. a 19. rokem každý rok se to zhodnotilo o 416%. Nakolik jsou stavební spoření, nakolik jsou fondy roční zisky, nakolik vám dá banka úrok na uložení peněz do banky. A ještě se zmíním o tom, a poslechněte si profesora doktora Rejnuše na YouTube kanálu, co vám banky neřekly při vkladu vašich investic do jejich banky. Poslechněte si toto video. Jak jsem se na začátku zmínil, Google 16 let, někdo tam vložil 10 dolarů. Za 16 let tam má 100 000 dolarů. Apple 38 let, 8 dolarů vklad, 550 000 dolarů. To jsou miliony. To jsou v českých korunách, to jsou miliony. Koukejte na Alibabu. 18 let. A teď si vemte, že nějakému miminu založíte za 13 000 korun, založíte 20 000 podílů a on je dostane za 18 let. Umíte si to představit? Microsoft za 100 dolarů vstupu za 10 let, tam jsou 4 700 dolarů. To je 120 000 korun za vstup 2 500 korun. A další, já bych vám mohl tady vyjmenovat samozřejmě další a další, ale to bychom tady byli samozřejmě ještě dalších možná 10 minut. Ale vy ten milion nemusíte teď ještě dávat. Vy můžete dát ty tisíce, ty stovky a vlastnit těch 23 milionů korun za ty malé vstupy, za ty malé vklady, malé investice. A teď existují ti lidé, kteří investovali, tady je paní, nevím, v roce, tady 2016, paní Ude v Německu investovala.
Naštěstí jsem se dozvěděla o Skyway v roce 2016. Poté, co jsem si přečetla vše o Skyway, poprvé jsem investovala malou částku. Ale budoucnost vývoje sleduji. Kazachstán, Francie, Rodhůk, tady je špatný překlad, pardon, Rodhůk, bývalý ministr dopravy v Austrálii, který od roku 2014 je propojený s naší společností. A další, řeknu, hvězdní jména ruských společností nebo ruských men, které investovali, podpořili Anatolia Junického při tom vývoji, při té iluzi, při té myšlence. No a zároveň bych vám chtěl teď tady jenom říci, a jdeme do finále, že máme konference, máme veřejné přednášky, vidíte tady online webináře, máme svý vlastní semináře, máme setkání týmu. To, aby jsme tady mohli mluvit na veřejnosti, přednášky, aby jsme mohli dělat, tak samozřejmě naše společnost má interní rozvoj v rétorice, vedení týmu. To se dá i nějak veřejně samozřejmě implementovat. Teď toho existuje spousty. Osobní rozvoj, nějaký investiční rozvoj, mezinárodní školení. My jsme byli v Litvě, v Gruzii, v Lotyšsku, v Bulharsku, v Belgii, mezinárodní konference. Takhle to vypadá asi na těch sedánkách, kde samozřejmě chybíte vy. Vy tam chybíte. Vy, kteří zjistíte ten obrovský potenciál a ten, tu obrovskou prosperitu v této společnosti, která vám dá rozvoj, vývoj, osobnosti. Máme ty, řeknu, máme ty možnosti, máme ty berličky, o které se můžeme opřít a růst. Osobně růst, investičně růst, zabezpečit sami sebe. Moje Dáša na jedné přednášce v Přerově, další přednáška v Kosmonosích, kde děláme pravidelné přednášky. Jejda, máme konec. Vážení přátelé, děkuju, že jste vydrželi do této chvíle. Já jsem sám na sebe teď v tuto chvíli, fakt sám sebe musím pochválit, vešel jsem se do hodiny a půl, jsem se vešel. Mělo by to být, ten webinář by měl být tak asi hodinu, ale je tolik, ale tolik informací, které nás obklopují ze společností Skyway, s obchodní značkou Skyway. Zároveň i teď řeknu, se přesně pojmenovala jako na Unický String Technologies Corporation. Přátelé, přeju vám krásnou dobrou noc. Webinář bude existovat možná zítra už v archivu, takže bude jedna z možností to poslat dalším a dalším novým partnerům a klientům. Určitě doporučuji. Samozřejmě vy sami, kteří tady jste připojeni, taky můžete říci, co ve webináři uvidí, co uslyší. A je to jeden z hlavních toků se seznámení vlastně s naší technologií a dání na veřejnost. Takže já vám přeju krásnou dobrou noc, vypínám teď nahrávání a mějte se krásně a ahoj.